Máš to zrátané. Daj si mám vlastně asi si nemáš. Tam budeš intrigovat bez něj. Dobrý den. Že jste přijeli krásné počasí ze severu a z východu. Takže by měl ještě dorazit vlastně pan Pajza, pan Siřínek a pan... Ano, vaši průvodci. Protože já jsem vidí, že já jsem se nevyšel a jeden se nejel. A co není o magistrátu, panem magistrem Smutným je tady pracovník odboru, já jsem jenom důchodce. Já pouze ochotně rád s kolegy, což je vedoucí odboru správy majetku města, toho si předcházíme, ředitel sportovní haly, absolvent, erudovaný tělocvikář, absolvent FTS, ten nás může uštvat, ale my se nedáme. No, čili to je zajištěno, až mám jednoho cyklistu pro jistotu, jednoho hobby cyklistu zajištěného v Stilsoně. Takže my budeme ti, kteří budeme vám ku pomoci při cestě, a ne vedoucí, to vede víc za všechno. Tak Vy autem, je to tak? Já pojedu autem, vlastně povezu tady pana Ulče, který nás bude po celou dobu natáčet. A povezu dvě zdravotnice ještě, taková pojistka, kdyby náhodou něco, ale snad ne, nebudeme předbíhat. A pan Pajza, řekla jsem vedoucí vzhledem k tomu, protože tu trasu plánoval a ví, zná ten český ráj víc než já, takže proto jsem ho nazvala vedoucí. Dobře teda vyspali. Tady na kolo, Pajza. Dobře jste se teda vyspali, jo. Koukám do té jury. Pojď, já se mu zajdu hned tam. Jsme neblokovali. No. Já jsem hrozně rád, že mám tu čest vás přivítat před naší radnicí ve městě Mladá Boleslav. Vám jako partnerským městům Vanta a Pezinok nebudu vyprávět dlouho o Mladé Boleslavi, protože cestou určitě uslyšíte plno zajímavostí, které vám řekne tady Přemek Siřínek, který je opravdu renomovaný průvodce. Já bych si přál, aby takovéto jízdy, nejenom pod tím noblesným názvem Eurojízda, aby to byly jízdy kamarádství, přátelství, sportovců, kteří se setkávají, rádi se setkávají, navazují kontakty, užijí si to a s velkou závistí a přáním vám přeju, ať vám to upaluje, ať vám to jede a užijete si plno krásně. Paní inženýrku Janoveckou z odboru, která také se uvolila, že pojede s náma, aby posílila dívčí prvek. Ano. Respektive, abychom my doprovázející měli za tím jezdit. A podle mého tempa se pojede. Jedeme. To je pan šéf-redaktor místního deníku. A on chce, abychom tady podle těch křižovatky dolů jeli pěkně ve dvojici, aby měl fotografii, jak je. Tak tam nenastupujte, neodjíždějte a tak dále. Na dvojici pojede. A na fotografii. A jak se vozval jeden kozák? Já nemůžu, mám vlka. A tam man vozval, nevadí, tak na vlka. It's gonna turn
creep up behind her. Man, you can't understand that she's my girl. She's my girl. It's gonna tell her what to do. She might need a lot of loving, but she don't need you. Ooh. Vypaliči vlastně ty topiči plakali, sazeli a tu další verze třeba plakánku. V každém případě plakánek spojuje tady to údolí s vlastně v podstatě se Sobotkou, jo, a jede se tam přes střehom taková. Já, no, další prevětřený. V tom věku. Master Blaster in the mix. 'Cause I can do it in the mix. 'Cause I can do it in the mix. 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 I get the same old dreams, same time every night. Fall to the ground and I wake up. So I get out of bed, put all my shoes in my head, fall right back to the breakup. These four walls are closing in. Look at the picture bursting in. Since you've been gone, since you've been gone, I don't know how can take it. Could I be wrong? Since you've been gone, you get the spots are breaking. Podívat tady do té vesce, jak jsme o ní mluvili, do té vesnice. Tam je ta ochutnávka toho vína, tam jsme na nich. No. My tam přijedeme, protože tam samozřejmě nesmí stavět žádný novinky a tak dále, tak tam se odsteme okamžitě v 19. století. Takže tam jako bych navrhoval a hlavně to je tady odtud 5 minut naprosto pohodový. Zaveste mi na moje křižovatka, takže to budeme dál.
Ale teď jsem přišel, někdo říkal televizi. Blondýnky tady nejsou blondýnky. Ryšavelen. Proč si blondýnka k zimě stoupá do rohu místnosti? Pať tam je teplo, 90 stupňů. Ano. A to jak stojí ty dvě blondýnky, každá na jiné straně řeky a ta jedna volá na tu druhou. Prosím tě, jak se dostanu na ten druhý břeh? Co blbneš, když už tam seš? Ano, to jsou takový ty... A u nás, jak teda zrušilovali výhlášku, tak dali novou značku, konec kruhového objazdu. A jeden takový neutrální. Say you really know me, not afraid to show me what is in your eyes. So tell me about the rumors, are they only rumors, are they only lies? Falling out of a perfect dream, coming out of the blue. Is it true? Is it true? Is it over? Did I throw it away? Was it you? Was it you? Did you tell me you would never leave me this way? Tohoto pána musíme stiahnuť ešte sem. Vy nejdete? Voles. Zavři svoje oči, Hano, rozvázalo se ti lano. Padej trochu doprava, pod námi jde výprava. Bůh, tentokrát to dobře dopadlo. Zahrála si jen turistům hrozné divadlo. Co bychom se báli na prachovské skály. Dudlaj, dudlaj, dá. Rum, pum, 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 do českého ráje. Cesta příjemná je. Dudlaj, dudlaj, dá. Rum, pum, pum. Horolezci, horolezkyně, horolezčata. Nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rovnou výzku nespatříte více. Dudlaj, dá. Boj se bolest. Je mi podezřelé, ano, že ti povolilo lano, že si něco vypila, málem si se zabila. Ach, příště než tě vezmu do věží, koukneš si do balónku, on tě prověří. Co bychom se báli na prachovské skály. Dudlaj, dudlaj, dá. Pum, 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 do českého ráje. Cesta příjemná je. Dudlaj, dudlaj, dá. Pum, pum, pum. Horolezci, horolezkyně, horolezčata. Nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rodnou výzku nespatříte více. Dudlaj, dá. Voles, neboj se, nic to není. Nepolezu, já se bojím. Neboj se, Voles. Nepolezu. Voles, nikdy. Voles, neboj se. Ne, já bych spát. Voles, prosím.
horoleskyně, horolesčata, nelezte na skálu, co je hodně špičata. Spadnete do písku a svou rodnou výzku nespatříte více, dudlajda. Poles, prosím tě. Tak dobře. No vidíš. No vidíš a je... Tady to máme slněčko. No, to všetkým budeme ukazovat. Jaké počasí Pozor, bab. Ale si nenabral, je tam loužička. Však já nesedím, Peťko, nerob sa. Ale no. Já to udržím na nohu. Právě dosiahol vrchol. Došel film došel. To je fantázie. To je fantázie. Úplně suchý. Veget, čo? To je vegáč. Zátky. Ne? To ne. Tak začni. Kdybyste mi jazerku si vyžil? Budeme opekat, budeme opekat. Musíme si říct. To je síla. Starého děkuju. Aby to nebylo ale potom to v médiích. Ne. Ne, pracovní doby se nesmí. Bezinku. Pracovní doby se Jo a Oliver Souda, Honzenko je začal chastat. Well, I won't back down. No, I won't back down. You can stand me up at the gates of hell, but I won't back down. No, I'll stand my ground.
Jsou tam vrcholky ze sníže. Máme tebe. Cestou potom Tak zastavíme někde tady represi. se dohodneme, já mám tady k tomu celkem můžu říct. To jsou docela zajímavý tady. Tady byla soudní jako spádová oblast, takže prohřešky z Dube se řešily v Mladé Boleslavi. Šlechtici ve službách Jana Lucemburského a potom jeho syna Karla IV. Takže to akorát jenom taková ta zajímavost. Sloužili většinou v diplomatických službách, kde ty páni z Michalovic. Ta věž je nakloněná, protože v 18. století a hlavně v 19. století v období tzv. Romantismu tady se vyskytli takový lidi, kteří hledači pokladu zkrátka. Romantikuš toto. Ale to je potok. To si no jo pláchnu trochu. Au. Hej, čo tam robí? Našla som si aniela strážneho. Jak sa volá ten Daniel? Dostal som ťa na prídel. Daniel Michael.
abych věděla, kdy se sejdeme teda zase. Akože, vieš. Aby bolo vidno, ale poprosím, pani Vlčková. Jsme tady jeli šeltolinovou cestou, teď jsme tady, že jo? Ano. A my teda budeme pokračovat tady tudy dál. Ano, pojedeme sem. A teď si myslím, že bychom si dali, a teďka kde, tady se někde srazíme, v Doxech, že jo? V Doxech, ale kde, no? Teď jsme přesně tadyhle, jo, tadyhle, tohle je cesta na vody, tam je cesta na Bělou a my pojedeme teda dál, tady rovně a Pojedeme tudy na Klášter, přímo na zem. No a teďka otázka, kde tam? Kde tam? Na náměstí. Tak na náměstí v Doxech. Na náměstí v a najdeme Doxech. něco na Hejte, my když tam dojedeme, tak to ještě bude chvilku. Tak my zatím jdeme dopředu. Tak tam zkuste něco zjistit a až se setkáme na náměstí. Něco levného. Pokud nezajedeme někam do Tramtárie, ale my dojedeme do toho. Ne, my máme GPS. Máme GPS, ano. Máme. Ale, no to jo, ale tam akorát...
especially for you. I wanna tell you I was feeling that way too. And if dreams were wings, you know, I would have flown to you to be where you are. No matter how far, and now that I'm next to you, No more dreaming about tomorrow. Forget the loneliness and the sorrow. I'm gonna say it's all because of you. And now we're right together, together. I wanna show you my heart is so, so true. Zkoušíme vodu. Máte už tomu aparát, Especially for you, I wanna tell you, you mean all the world to me. How I'm certain that our love was meant to be. You changed my life. You showed me the way, and now that I'm next to you, I waited long enough to find you. I wanna put all the hurt behind you. I wanna bring out all the love inside you. Oh, and now we're back together, together. I wanna show you my heart is so, so true. And all the love I have is especially for you. Pezinka. Tak to jste na družstve v Boleslavi, nebo? Ano. Jo. Ano. No, Pezinka. No. Já jsem s našima jezdíval, jsem Brňák, takže jsme jezdívali tam na Babu, na dovolenou vždycky. Tak to tam znám, víno vaše, modrou. Modrá. Aha. Ta puchta, ne bufet. Jako brána. Keď sa ukázal, že to je už to posledné, že už odchádza od brány. Ale inak nie je to pravda, lebo najprv potom ešte je prvé strmeňové, keď Zeman nakloň a potom bolo ešte druhé strmeňové, až potom ešte. Ale Kapurkov je také. Já akorát maďarsky mluvím, jak říkali v té jedné hře Járy Cimrmana, Erič Pikloš Němeče Huňář Cepeň, kámoš. A to je Smoljak se Svěrákem v takové jedné hře, které tu větu použili. A pak samozřejmě takovou tu dětskou říkanku, jako, jak se řekne, včela, seremet a vosa neseremet. A včelák neseremet turbo, jo? Takže taková sranda. Ale Kapurkov je popípotná. Nevadí. To sa musíme presunúť. My si to osvojili. No, Kapurkov. Vždycky to lepší si pomerať. Tak pane Uč, kde si můžeme vyzvednout batušky? My tam máme totiž, tamhle jo, my tam máme totiž lístky. Batušky tam? Šikovně jsme si je tam nechali. Tak já ten kolo. Je to zaručené. Rozlučil. Opačně vete. Ano. A to bere. No, ty bicykle si kandáme teda, jak to Ke stolu, Ke stolu? Alebo k pípe to zapneme. Máš dal. Počka, ale vedom tam bychom se mali rozlučit. Zajdu jsem se rozlučila. I never meant to be so bad to you. One thing I said that I would never do. A look from you and I would fall from grace, and that would wipe the smile right from my face. Do you remember when we used to dance, and incidents arose from circumstance? One thing led to another, we were young, and we would scream together.
plynu kouknu. Hej! Vracím, vyhrává, v vodě se žehřá. Koukni se sám, já se zatím na puklinu kouknu. Hurá, sláva, paní, do kabiny kraulem. Vyhrála a ve vodě se žehřála. Paní, Vyhraj žábu, já jí tam kouknu, anebo radši kouknej se sám a já se za tím na puklinu kouknu. Hej! Vracím, vyhrává, v vodě se žehřá. Yeah!